Romská kapela Bengas z Prahy se vydala dobít Ameriku. Sebevědomně vystoupilo 6 hudebníků rovnou na pódiu prestižního Kennedyho centra ve Washingtonu. Byl u toho taky kolega Roman Bradáč. Repertoár Bengas je veselý od častušek po čartáše. Inspirace hudebníci padají především ve východní Evropě. A taky samozřejmě latina, jako ze Španělska, flamengo máme rádi strašně moc. Bengas se otevřeně hlásí k legendárním Gypsy Kings, kteří jsou ve Spojených státech velmi populární. Hudba z jiných zemí a odlišných stylů je důležitá pro americkou společnost, která je stejně krásná. Ale proto i sem do Kennedy centra zveme umělce z celého světa. Koncert Bengas pomohl připravit české velvyslanectví ve Washingtonu, které s Kennedyho centrem dlouhodobě spolupracuje. Díky tomu jsme tady už mohli přivítat výbornou skupinu Čechomov či skvělý orchestr Andřeja Havelka. Obrovské konkurenci obstály i Bengas. Pravé rytmy a živelnost vzývaly obvykle konzervativní washingtonské publiku. Nevím, jak se tak tancovalo, ale jsem viděl, lidi se podupávali do rytmu a z toho to super. Americké turné romské kapely Bengas vyvrcholí sérii koncertů v New Yorku. Roman Bradáč, Česká televize.